Hej, co děláš, Kubine? Čus lidi, já jsem Král Kouzelník, konečně jsem další rok. Dnes... A dnes je tu třetí díl ze série. Jelly Bean Challenge, třetí díl. Nevím, jestli... No, jde to vidět. Jde to vidět, kámo. Natáčíme, takže... Tady, jde tam vidět. Ne. Možná. Ale měl bys to trochu narovnat, protože... Ne, to je v pohodě. Tak já mám takhle, když si sednu takhle, tak to. No, to je lepší. Dobře. Takže, jdem to rozbalit. Hej, jdi se ticho, já už natáčím. A čipky. No, čipky ne. Tam je někdy. Chceš se na jídlovou challenge? No, já mám někdy. Hej, pamatuješ, že škoda, jak já jsem dělal to obří? Jo. Jo. Tady, Hej, my natáčíme! Vypadni! Vypadni! Hej, oni vás trefí. Dobré, jdem na to. Hej, buďte ticho. Nemůžeš. Oni nám nechají. My vám to rád necháme. Hej, kámo, jaké si dáme? Mám teda duxi utuvky. Hej, mě spadly. Duxi utuvky. Hej, jo, ale proč ne? Nebo tam dělat? Ne, do školy. Hej, tu vodu. Tak to je k ničemu. Jde ticho. Tak co tady si dáme? Hej, a teď budem dělat trochu jinak. Budem stávat takhle. Zavřeme oči. Vypadá, no tak. To zajdu. Vypadá, že jako bys byl... Vidíš, co já mám? Ukaž to na kameru, vem to a ukaž to na kameru. Jo, mám. Neříkej to. Až to budu mít, teď to mám, dojde to. Počkej, tak ty to mám. No a teď já tomu dám dlouze a potom řekni, jakou jsem měl bavit. Tak, dám jakou? Hej, uděláme zase ty balony. No, jakou jsem měl bavit? Modrou. Počkej, jak... Ticho tě. Pozor. To ještě to jsem hodí. Přijdi to, zkusíš hodit koštěný. Tě natočím. Jo, ne? Tibor, promiň. Přijni to, promiňte za tu kameru. Tebe je to skvělé. Že mi podají krásně. Ačka, jdu za tebou. Tak jo, pozor, boj. Jak se dá říct, jo? Hej, jedno nech to tak. Hej, hoši, můžu si jednu vzít. Jo. A já. Jo, ale jenom jednu. Omlouvám. No dobré. Tak, vybereš ty. Zavři oči a kontroluj stranu. Ne. Vyber si jednu. A zamykej to takhle, prostě míšej si. Hej, počkej ty úplně. No a teď jednu. Ne, počkej ještě. Máme 101 žlutá, takže zkažené zajíčko, nebo popcornek, nebo zkažený sír, nebo karamelový Tom zkažené vejce není. Není. Hej, buď ticho už. Hej, Jožko. Ani blízky tam nejsou. Ty jsou, že Jožko? Ty to nejsou. Jsou. Takže já si dám stopník. To je jakési červené. Ty se zdíváš. Ne, já se podívám. Mě chutnají všechny. Aj supel, aj zvratky, aj Zkažený sýr. No, věřš. A tak můžeš teďka jít dívání. Jo, to ukáž na kameru. Modrá, to je dobrá. Já si dám candy floss. Pasta na zuby. Candy floss. Candy floss. Necháte nám teda trochu. Jo. Možná neví. Ale trochu. Jo. Ej, tady je mobil. My natáčíme video na YouTube. Na YouTube. Ne, to není pop. Candy floss.
Smradlavé ponožky. Tak pojď. Zelená. Jsem měl taky. Tak tam udělej prostor takhle na brzdí. Jděte do toho. Fajn. Super. Fajn. Nebo trávníček. Dobrý, nebo trávník. Není tráva. Trávník mě chutná. Já bych dělala tady trávník. Nejsi tráva. Hej hoši, já si dám. To budu na dosmrti vypovat. Ježiš, kundo. Ty piču. No tak to Kdyby to budu mě dát pískem. Ne! máme No. Ne, ještě to ne. Jméno to ne. Vyplive to všechny. No, to je tak to. Ne. Jedno. No, Ty si pochutná. dáváš 2 žluté. To je kyslá. Dávám ti do kubu. Teď já si dám. Hej, a teď Tebe si dáme. taky se Hej, dá. kámo, teď si dáme blízky. Dáme si jednu tuhle, jednu tuhle. Kde máš ty kaštany? A teď zase znovu. Tuhle. To neber tak. Počkej, ty nemáš. Chceš 2 zelené nebo 2? 3 zelené nebo 2? 3 zelené. Tak dobře. Tady máš. Ale ještě se nedávej dokupy, jo? Namíchám. Může aspoň jedno. Ne, ještě ne, počkej. Teď si dáme 2 oranžové. A jednu růžovou ti dám. A teď to jdeme ještě namíchat. Tak teď to bude mít na výměnu, teď si dáš tohle. Kolik? Tak, počkej, jaké máš? Jo, takže ještě 2 zelené. 2 zelené nám teda. Jo, ještě modré. No. No, to už můžete vzít. Težko, teď se trochu posunem odsud. A jo, nech mu taky trochu, kolik jich máš? 2. A Jožko, chceš ty nebo ne? Co? Chceš jednu oranžovou nebo chceš, nebo chci umám udělat? Tak ty. Hej, ty! Moje. Máš tu ty bomboce. Jelly bean. Máš tu 2 zelené. Nejsou. Zelený. Co je lepší? To je jabko. Kde mi je to? Ještě. Já ti dám jedno. Ne, já nechci zelený. Já mu dám. Tak Já jsem modrý. Ne, modrý ti nedáme. Nechci tohle. Tak já mu dám. Ne, tohle. Každá dávej to. Nejlepší je hnědá. Tak si dám tohle. Tak. A teď jdem na to. Jo. Nejlepší je hnědá, to je kopola. Nechci si koupit ty teče. Nebo hovno. 3. Počkej. Tak tady udělám prostor. Udělej to taky na blití. Tak. Teď se připravte. 3. 2. Padlo. 1. Go. No písala. To musíte spolknout. No, mega kyselé. To kyselé, on je to kyslá. To je kyselé jak píška. No to možná to vidět. Nebyl To ještě za mne zvrátky. Ty jsi to ještě neslyšela, ale to je vole. To ale. Dej mi. Nemáme. Tak jo, má. Máte Dej na mě. Díky na mě. Ale bez to bývat. Pojďte smrdí. Jak jste to říct? Jasně.
Ale tak se hříchu. Ne, jsem já ti tam něco řekl. Tak, přijď sem. Sem, musí být fajná. Ne, fakt. Páchnou zuby, já to cítím sám. Ne. Takže, já to musím zahrabat. Ať to ty babky ne. Už to bude. Už to bude konec. Pokud vám video líbil, ano. No. Dejte like. 2, 3, od 5 hodin bude. Dejte like. Když se další takovéhle videa, odebírejte. Sdílejte to, co můžete. Komentujte toto video a další. Ale ne, jak radím to, člověk, který mě tam píše další reklama. Jo, já nechápu jakou reklamu. Ne, tak ne. Hvězdičky. Jestli to chápu, tak mi to napište do komentáře. Nějaká reklama, prosím tě. Něco vám musím říct. My s Joškou a s Matějem, který se nemohl dostat sem, tak my vám chceme něco říct. Tohle je z poloviny děkovačka. Děkujeme za 160 zhlédnutí. 11 zhlédnutí. Ne, to stačí za 160. Tak jo. Děkujeme vám za podporu. Ano. Děkujeme. 160 zhlédnutí, jestli dosáhneme 200. Tak vám... Ano, chceš jít taky? Tak